Člověk mnoha profesí a zájmů, to je Petr Věříš. Narodil se v Pardubicích Nových Jesenčanech jako nejmladší ze tří bratrů. Vlivem válečných a poválečných událostí se ale všichni bratři ocitli v roce 1946 v dětském domově. Znova se setkali až po 43 letech. Pan Petr Věříš byl adoptován a postupně prošel různými hradeckými školami. Střední školu SVVŠ J.K. Tyla ukončil maturitou v roce 1962, pak úspěšně složil přijímací zkoušky na Vysokou školu UMPRUM, obor užitá grafika a plakát. Ke studiu však z rodinných důvodů nenastoupil. Došel k situaci, kdy prostě máma řekla, že jsem příliš velký frajer, už mě bylo 18 let, no a tak mě zabalila velký papírový kufr před dveře a řekla, jdi si do světa. Takže jsem maturitu dodělal, bydlel jsem u svého spolužáka, no a z vysoké školy nebylo nic. Tím pádem, poněvadž já jsem byl adoptovaný, neměl jsem žádné rodinné zázemí, nikoho, v té době jsem neznal ani své sourozence, který znám dneska. No a tak jsem prostě přes prázdniny dělal brigádu, jezdil jsem s traktorem, pač my jsme na to měli na gymnáziu výuční list. A potom na mě sáhla vojna. Po vojně si dodělal ještě druhou maturitu a nastoupil v Plotištích do strojně početní stanice. Jeho celoživotním povoláním se tak stala výpočetní technika. Ve své profesi se stále zdokonaloval, až se z něj stal specializovaný a úspěšný IT pracovník v několika firmách. Jeho zálibou je digitální fotografie. Zapojoval se s dalšími seniory do průběhu turistických a poznávacích výletů a s digitálním fotoaparátem vše dokumentoval. Já nejsem fotograf ani být nechci. Nechci fušovat do řemesla lidem, kteří to umějí. Prostě já jsem spíš fotil jako tehdy, ještě když byly barevné kinofilmy, tak s přehledem nebo s ohledem na to, kolik to stojí, že jo. Poněvadž barevná fotka nebylo nic laciného. No, teprve když nastoupila digitechnika, nastoupili digitální foťáky a koupil jsem si první digitální foťák, tak jsem začínal prostě, pač tam byla karta do toho vložená, že jo, na nic člověk mohl nafotit určitý množství. Z fotek vytváří dokumenty ve formě nevšedních a vtipných prezentací, spořádaných turistických a poznávacích zájezdů. Uplatnil v této oblasti i své vrozené vlohy a technický instinkt. Fotky pak rozesílá důchodcům, kteří mají díky nim krásné vzpomínky na poznávací výlety.